Takže čo se děje, já vás vítám u dalšího tutoriálu, je to takový tutoriál na Ask a já vám ukážu, jak mít nekonečnou dárku jakoby na machrování. Prostě, že si tady naklikáte třeba 1000 dárků a máte je tam, pak můžete třeba na Facebooku machrovat. Tak první, co uděláte, tak půjdete tady na tu stránku, tu vám dám do popisku a tady to si můžete klidně přečíst, nedělal jsem to já. Já to akorát překládám jakoby do řeči, to jsem viděl video. Skopírujete tady to, jak se tady je, děláte špatně, pokud vám to nejde. Tak tady. Normálně kopírovat. Tak vlastně půjdete na svůj ask a zmáčknete F12. Tak a tady máte konzole. A teďkom to jsem, jakoby tady nahoře, je to vidíte tady konzole prostě. A teďkom to sem akorát vložíte a dáte enter. A teď sledujte a máte tady 78 dárků. To tady načítá. Tady to nevím, proč to tam dali. To asi, aby se dalo poznat, že to je prostě takhle hacknutý, dá se říct. Tak a máte jich tady nekonečno. A teď si můžete udělat obrázek, že máte 78 dárků. Tady toho panáčka si nějak vybělíte nebo něco takového. Tak teď vám ukážu, že když to tam budete dávat furt, tak prostě vám to bude přibývat. No, že tam máte 312. Prostě budu furt dávat, vkládat. A teď se to seklo, ono už jich tam je víc. Můžete mít klidně přes 1000 dárků, jestli se to načte. No tak teďka se to seklo asi hodně. Tyjo, teď to je úplně seknutý, nedá se nic dělat. To jsem trošku přehnal, no. Ježiš, co jsem to zase udělal. Má jsem bošoust. Ty vole. No tak nísek, já se s váma loučím, mějte se, určitě to zkuste, není to žádný fake a čus.